Ahoj, já vás tady zase všechny vítám u dalšího nepravidelného povídání Věda před spaním a tentokrát se budeme polodívat na to, jestli se dokáže láva protavit skrz ochranný vál. Proč se na tohle to jdeme podívat? Protože tohle je něco, na co se teďkom ptal nedávno uh, uživatel Jiří na, na YouTube. Tadyhle má s, uh, vlastně otázku, j, jestli se láva, respektive jestli to, co islanděni se v současnosti snaží udělat, tedy ochránit svoji geotermální elektrárnu uh, vlastně valem ze zeminy, jestli není zbytečný a jestli se tím láva nedokáže protavit. Pojďme se na tenhle ten dotaz podívat, protože on je vlastně docela zajímavý a určitě se vyplatí to trochu znát. Uh, když se podíváte na uh, do historie, tak si můžete všimnout, že Islandiani se o tohleto nesnaží vlastně poprvé. Tady vidíte snahu Islandianů z roku 2021, jestli se pamatuju správně, kdy vlastně tady byl malinkatý údolí a snažil Hrozilo, Že ten lávový proud dokáže tady do toho údolí vprotec a dostane se rychle uh, k silnici, kterou by mohl potenciálně zničit. Proto Islanděni vybudovali takovýhle val a snaha byla zastavit vlastně lávě postup, zablokovat to aby musela tec někam jinam. Uh, je vidět, že tohle to není teda nová technika, už si to i vyzkoušeli a očividně to nějaký výsledky má. A pojďme se teď podívat na to, proč vlastně nedojde k tomu, že láva nedokáže tenhle ten val pořádně protavit, jo? proč se nedokáže skrz něj dostat. Když se podíváte na tenhle ten graf, který vám ukazuje průměrné teploty, který mají jednotlivý druhy láv, s tím, že na Islandu se zpravidla na povrch dostávají bazalty, občas trošku andezity, ale budeme se dělat, že to jsou to převážně bazalty, tak si můžete všimnout, že jejich teplota může být někde mezi, co já vím, 1050 až nějaký 14 stupni. To je 14 stupňů jako extrémní extrém. Jo? Je to tohle je fakt jako extrém. Jo. Z prostě bazaltové lávy mají nějakou teplotu, řekněme 1100 až 1200 stupňů Celsia, pojebou se tak někde v této části. Jenomže, když se podíváte, jak vlastně je teplota distribuována uvnitř lávového proudu, tak si můžete všimnout tady na tom krásném obrázku, kde máte normální záběr a pak pomocí termokamery, že vlastně teplotu 1200 stupňů ten proud nemá. Jo? Je to kvůli tomu, že samozřejmě vy, když máte sopečnou činnost, tak ano, magma, který se dostává na povrch v tom konkrétním místě, kde dochází k té sopečné erupci, tak může mít teplotu 1200 stupňů. Jenomže jakmile se dostane na povrch, tak ono začne okamžitě vlastně chladnout, jo. Ta láva okamžitě Chladne. To je krásně vidět na tomhle termálním snímku, kdy si můžete všimnout, že tady ta barevná škála ukazuje od, uh, méně, nebo od, od 200 cel do nějakých 1063. A můžete si všimnout, že ta nejteplejší část se nachází vlastně jenom tadyhle někde, kde vidíte to, to žohnoucí, jo? Na těch jiných částech už ta teplota je mnohonásobně nižší. Dochází tak k tomu, že vlastně tahle ta tmavá část, tak ta už tak vysotou, vysokou teplotu prostě nemá. A vy, když se podíváte, co se děje uvnitř lávového proudu, tak samozřejmě si můžete všimnout jasně, že vám, když máte někde aktivní lávový proud, tak vlastně na povrchu máte takovou letmavou krustu, která je mnohem chladnější než těch 1200 stupňů, ke kterým, který, který má ta láva, když se dostává na povrch. Uh, jakmile láva prostě neteče v podzemí, a tím myslím, že když se dostane třeba do nějakého tunelu, tak vlastně rychle chladne, jo, ztrácí svoji teplotu. No a to nás přivádí k tomu, že vy kdybyste chtěli rozstavit nějaký val hornin a v tom dotazu, který tam zazněl, je, že se dá předpokládat, předpokládat že tenhle ten val je vlastně tvořený čedičema, protože oni na to používají místní materiál, který tam je, s tím bych souhlasil, tak se můžete podívat, že vlastně teplota, abyste rozstavili čedič, tak musí Mít nějakých 1175 až 1450 C. Což znamená, že láva, která vyteče z té praskliny a začne se rozlévat po okolí, tak prostě tuhle teplotu už nedosahuje. Jo? V ten moment ten val vlastně láva nedokáže protavit. Nicméně abyste věděli, že to takovýhle mechanismus existuje a funguje, proto vlastně ten dotaz je strašně zajímavý. Kdybyste se koukli na měsíc, tak na povrchu měsíce se nachází něco, čemu se říká sinus rails, a to jsou takové zvláštní brázdy, které se klikatí, které jsou takhle zahnutý. Vypadají trochu jako meandrující řeky. Jenomže na povrchu měsíce samozřejmě voda nikdy téc nemohla, protože na měsíci je vákuum a není tam prostě prostředí, které by umožňovalo stabilní kapalnou vodu na povrchu. A co se tady tak teklo? Tak musela být láva. A ta láva, co se dostala na povrch, tak měla tak vysokou teplotu z nějakého důvodu, co si zase nechám do nějakého jiného povídání, tak ale ta, ta láva měla tak vysokou teplotu, že skutečně dokázala vlastně tepelně rozpouštět nebo řekněme tavit, lépe tavit dokázala vlastně tavit to podloží, po kterým tekla a vytvářela takovouhle strukturu, která fakt připomíná říční koryto. Takže jo, v přírodě to je možný, akorát na Islandu se to naštěstí nestane, protože na zemi máte, jak máte atmosféru, tak vlastně ta láva strašně rychle chladne, okolní vzduchy chladí, občas na ní naprší, jo, ta teplota se rychle, rychle sráží. Mimochodem, Jedno tohleto, jeden tenhle ten kanion se podařilo navštívit americkým astronautům v rámci mise Apollo 15. Bohužel nevlezli dovnitř, protože ty stěny byly příliš příkry a panovaly obavy, že když tam slezou, že už nevylezou, nebo by tam slezali, že by mohli prostě spadnout, něco se jim stát. Ale stále je to jako jedno z míst, který bylo navštívené a odkud máme pravděpodobně jediný skutečně uh, přesně určený vzorek z povrchu měsíce. Proč? Protože tady se astronautům podařilo najít jeden šutr, u kterého si myslíme, že prostě tvoří součást toho podloží. Všechny ostatní kameny, které astronauti na Zem přivezli, těch 360 kg hornin, tak vždycky byly nějaký šutry, který díky asteroidům byly přehozeny z jednoho místa na druhý a my tak nevíme, odkud přesně pochází. Ale na tomhle jednom místě si myslíme, že jsme našli skutečně kámen, který tvoří uh, to podloží. A pak tady ještě druhý dotaz, jestli to vůbec reálný postavit. Jo, uh, když se podíváte, tahle ta mapka vlastně naznačuje, já jsem nenašel ta stále ještě lepší, tak naznačuje to, co by Islanděni chtěli uh, vlastně ochránit tím valem. Uh, Tohle to bude mít <hým> určitě Uh, několik uh, kilometrů na dílku, dovolím si typnout, že třeba 5, já teď to přesné číslo nevím, ale budu pracovat třeba s číslem 5, uh, jsme schopni udělat takovýhle val, uh, téměř určitě, jo, když tam nasadíte dostatečné množství pracovníků a dostatečné množství bagrů, tak samozřejmě tohle to zvládnete uh, udělat. Krásně to bylo vidět, když byla válka v Sýrii, že jo? tak tam se podobné valy dělali uh, na počkání, uh, jak se pohybovala frontová linie, protože se za ní schovávali uh, vždycky jako Uh, vojáci, takže tohle to není zas tak těžký jako vybudovat, jo, udělat takovýhle, takovýhle Otázka samozřejmě ale ta, Kdy vy, když budete mít dlouhatánský val a začnete na něj tlačit lávou, tak se nutně nemusíte protavit, ale může se vám stát, že ta láva vlastně dokáže ten val uh, prorazit uh, tlakem, jo, protože že ta láva je schopná fakt jako téct a tlačit a tlačit a tlačit. Je to ten důvod, proč ona občas dokáže schodit betonové baráky, protože prostě na, ní, na ně tlačí dostatečně dlouho a obrovitánskou slouži to nevydrží. A druhá věc je ta samozřejmě, že by mohlo dojít k tomu, že by ten val mohl někdy někde Přetéct, jo? že vlastně se vám tady může někde nahromadit tolik klávy, že by mohlo dojít k tomu, že se že to překoná tenhle ten vala přeteče o Samozřejmě ale tohle to jsou jako černý scénáře a myslete na to, že tady nevznikne jako obrovitánský jezero, který by obklopovalo tuhle tenhle ten val, ale ta láva má tendenci se prostě podél toho valu valit někam dál z kopce dolů a má tendenci prostě jako pokračovat ve své cestě, ona se nebude zastavovat na jednom místě a nebude se tlačit. Takže když to Islanděni vybudou na správných místech, což samozřejmě téměř 100% někdo se jako nad tím zamyslel a začali ty valy budovat tak, aby právě došlo k tomu, že případně tu lávu vy budete schopni jakoby odklonit a ona odpoteče někam jinam. Takže já si myslím, že tohle to zvládnou, budou schopni to udělat, no a jestli to bude ve výsledku fungovat nebo ne, tak to uvidíme. Jo? Jestli dojde nakonec k sopešní erupci a pak, když dojde, tak samozřejmě bude záviset na tom, kam se ta láva vydá, ale bude to nesmírně jako zajímavá věc, která na, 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 jak prostě se islanděni pokusí s tím živlem vypořádat. No a to je z mé strany pro dnešek všechno. Kdybyste měli nějaký další dotaz, nebojte se hodit někam a když to bude zajímavý, tak třeba zase příště uděláme další video, kde to vysvětlíme. Mějte se hezky, ahoj!